A musíš mi ukázat, jak se to posílá přes to Yusendo. Jo, to já ti ukážu. Tak nám to pověz, Vašiku. Tak a na čtyři, Vašiku, na čtyři. Na čtyři se postav. Ukaž to tomu dědovi. Ukaž mu to. No ne. Zabil. Jsem vzal do ruky. Pojď já, tak to stalo být aktivní. Koukám na foťák. Pověz nám něco.